teď vám ukážu, jak se dělá nástražná mina. Budeme potřebovat lopatu, TNT, presuje platé a gras. Tak, uděláme si díru, takhle třeba velkou, dáme do ní TNT, pak gras a dáme takhle. A teď stačí na to něco šlápnout, něco na to šlápne a ono to vybuchne. Třeba já jsem to prošel, řekne si, co to je a bum. A teď vám ukážu, jak se ještě dělá propadající past, že vás to zabije. Tak, budeme potřebovat. Budeme potřebovat klumpáč, lopatičku, gravel, TNT a presuje plate. A teď si uděláme třeba někde díru, tady třeba. A jedeme dolů. Musí to být hodně velká díra, aby třeba někdo šlápl do ní. Pak by se propadl a kdyby to bylo malinký, tak by ho to nezabilo. Musí to být dostatečně velký. Tak, máme to dostatečně velký. Je to velká díra až dolů. Tak, teď si dáme TNT, aby to gravel jako tady tak držel. Teď si dáme presové platé a teď stačí, třeba někdo půjde, a zabije se.